Ahoj včelky, já vás vítám u nového videa. Dneska je video zaměřený na stromy. Mám s sebou tady knížku Skautskou praxi. V ní jsou krásně popsané stromy a my si o nich dneska něco povíme. Tak úplně základní věc, kterou bychom měli vědět úplně všichni, je ta, že stromy nám dávají kyslík. Jeden velký vzrostlý strom dá kyslík až 10 lidem. Samozřejmě dává domov i mnoha zvířátkům, ty zvířátka žijou jak ve větvích stromů, tak pod kůrou nebo v kořenech. Zároveň strom má skvělou vlastnost a to je taková, že dokáže odhlučnit zvuky z okolí. No a abych vám taky ukázala něco, jak si ze stromem můžeme hrát, jak se je můžeme hezky naučit, tak jsem si pro vás připravila dneska frotáž. Tak a jak na ní? A co budeme potřebovat? Určitě budeme potřebovat nějaký listy, papír a hromadu pastelek. Tak první, čím začneme, tak já tady mám vybranou lísku. Důležitý je, že ta líska má vlastně přední stranu a zadní stranu. Tu stranu, kterou budeme obkreslovat, je ta strana zadní. Takže si dáme zadní stranou nahoru, přiložíme přes papír, vyberu si nějakou pastelku. Perfektně držím papír na listu a čmárám. Celý je to jenom o tom, pořádně a dobře to začmárat, aby to bylo dobře vidět. Důležitý je, začmárejte si i okraj toho listu, protože podle toho okraje většinou se pozná, co to je za list. Některý strom má okraj hladký, některý ho má hrubej. Tak já už jsem tady skoro začmáráno. Tak ještě ten stonek nějak, aby byl vidět. Tak. No a vlastně ta podoba těch dvou stromů, těch dvou listů, je, dá se říct, stejná. Na to, abych věděla, co to je za strom, tak se tam takhle hezky k tomu napíšu, že to je líska. Lísku bychom měli a můžeme vyzkoušet nějaký další strom. Já tady mám třeba pro vás strom, který roste u vody, je velký, ty větve mu takhle většinou visejí dolů a potřebuje hodně té vody a je to vrba. Tak vyzkoušíme vrbu. Já už tady mám někde tady utržený lístek, zase tou hrubější stranou nahoru. Můžu si to dát klidně ke kraji, aby se mi tam toho vešlo víc. A čmárám. Ještě na druhou stranu. Šup. A já mám hotovo. Tady máme vrbu. Zase to tam napíšeme. Aby jsme i na později věděli, co to je. Tak, no a pak tady mám ještě jeden takový skvělý strom, jmenuje se Olše. Olše vypadá takhle. Já jsem bohužel sehnala strom jenom takhle nějaký napadený nějakou breberkou, ale určitě nám frotáž půjde. Tak zase tou hrubější stranou nahoru, nějakou pastelku a čmárám. Všimněte si, že pořád dobře držím ten list, aby se mi náhodou nestalo, že by se mi pohnul pod tím papírem. Když by se tak totiž stalo, tak se nám nepodaří takhle perfektně ho nakreslit. Tak já už tady Olši mám. Olši má druhý jméno lepkavá, ona totiž ty listy jsou skutečně takový lepivý. Tak, Olše. Takhle můžu mít na papíře několik těch listů, že jo. No a pak tady mám dva nejznámější stromy, buk a dub. Tak, tadyhle na tom rostou žaludy, ty máme tady a je to dub. Pak je tady buk a na buku rostou bukvice. Tak my si to zase nakreslíme, aby jsme si to dobře pamatovali. Tadyhle mám už utržený list na dub. Vezmu papír, hrubější stranu listu, vyberu pastelku,
a čmárám. Dnešní výzva je taková čmárací. Načmárám až do konce, abych měla perfektně vidět ty okraje toho lístku. Můžu si k tomu napsat, že to je dub. A když budu chtít, tak si tam klidně můžu ten žalud nakreslit. Každý podle toho, jak umí. Nevím, jestli ten můj bude tak vypadat. No. Tak, a tady já mám dub se žaludem. No a protože se tohle strašně snadno plete a zaměňuje, tak já rovnou k tomu přidám i ten buk. Vyberu se zase nějaký lístek bukovej. No, tak teď jsem trošku utrhla, zvolím nějaký lepší. Předložím zase hrubou stranou. Překreju a nějakou barvičkou, kterou třeba, tak já zvolím teď asi hnědou. Zase začmárám. Musím to dobře držet, docela se na to soustředit, aby mi to vůbec neujelo. Jo, tak ten vylez nádherně. Ještě stonek, stopku. Tak. No a můžem k tomu nakreslit ještě tu bukvici. To teda nevím, ale ona bude vypadat nějak asi takhle. Ještě tam má ty tupky. Tak. Napíšu si, že je to buk. Buk. Tak a takhle přesně si to můžete vyzdobit. No a když půjdu do lesa, budu sbírat nějaký listy a nebudu je vědět, tak na to je hromada chytrých knížek. Já tady mám připravený teď 3. Je tady rodinný průvodce přírodou. Rodinný průvodce přírodou má kytičky, zvířátka a právě i stromy. Pak tady mám knížku Nový průvodce přírodou. Ta je trošku jiná. A tady jsou zase stromy, zvířata, i ty dětičky. Tady je třeba Olše. Tady vám ukážu. Olše lepkavá, jaký má šištičky. No a pak tady mám ještě poslední knížku. Ta se jmenuje Přímo stromy. Je tam popsáno, jsou tam nakreslené plody, jsou tam nakreslené stavba toho stromu, je tam komplet ke každému stromu. To a když tady třeba nějakou otevřu, ideálně nějaký, který jsme si dneska říkali, tak zrovna tady lípa, lípa, hloch. Tak nevím, jestli nějakou zrovna najdeme. Tady je dub, ale porkový. Tady je kaštanovník. Tak to nejde nějak podle abecedy. Hele, tady je Olše. Olše lehkavá. Tak, tady máme stavbu stromu, tady máme lístek, tady máme ty šištičky, tady je i řez toho stromu. Prostě v těch knížkách najdete asi většinu. Já mám pro vás teď úkol, a to je ten, abyste šli do lesa nebo někam do parku, někde, kde rostou listnatý stromy. Našli jste 3 stromy, aby byl každý jiný, aby každý ten list vypadal úplně jinak. Třeba tak. A udělali jste si frotáž. Udělejte si frotáž ideálně do stopaže, kam si zase úplně stejně, jako jsem to dělala já tady. Napíšete název toho stromu, ideálně i to, co na něm roste. Jo? Tak já jsem zvědavá, jak vám půjde výzva a určitě se brzy uvidíme. Ahoj!